Mezi tradiční akce výstaviště Zahrada Čech patří oblíbený autosalon. Letošní ročník sebou přinese řadu překvapení, speciálních akcí, soutěží, exibicí i bohatý kulturní program. Autosalon na Zahradě Čech 2016 proběhne již následující víkend ve dnech 13. až 15. května. Letošní autosalon na zahraděček bude opravdu pestrý a návštěvníci se můžou těšit na řadu nových značek, jako jednu z těch hlavních prezentujeme Audi kterou se nám podařilo na autosalon získat a zároveň tu bude řada doprovodného programu typu Roadshow od Škodovky Monte Carlo, bude tu Volkswagen Roadshow a tyhle doprovodné akce se primárně budou dít pod hlavičkou našeho generálního partnera autosalonu Horejsek a další program bude probíhat na Estrádě. Celkový počet značek se nám podařilo přesáhnout oproti loňskému ročníku. Tuším, že loni to bylo něco málo přes 20 různých značek, letos se pohybujeme nad 25. Takže opravdu se daří ty značky rozšiřovat. Autosalony za severu Čech budou předvádět své značky, seznamovat návštěvníky s novinkami letošního roku a nabídnou jim i možnost testovacích jíst. Chybět nebudou karavany, obytné vozy, vysokozdvižná technika, skútry, profesionální hasičská technika, včetně ukázek záchranných prací, RC modely různých dopravních prostředků, modely závodních vozů, Czech Drift Series, vojenská technika a řada dalších dopravních specialit, které jistě potěší všechny milovníky tohoto oboru. Těch specialit... Je několik Mezi hlavní patří představení nového modelu Volkswagen Tiguan. Další specialitou, která se tady představí ale pouze v sobotu, a bude Audi R8, Audi S7, a další specialitou bude značka Lexus. Doprovodní program bude patřit v pátek tuningu, srazu všech upravených aut a vysokozdvižným vozíkům se soutěží o zručnost a rychlost. Sobotní den zase nabídne již 33. ročník Mezinárodního srazu historických vozidel. Organizátorem srazu je veterán Car Club Velemín. Mezi motoristickými veterány budou moci diváci obdivovat několik skvostů nejen z České republiky, ale také ze zahraničí. Specialitou letošního ročníku budou opět staré traktory. Většina veterán se vydá na soutěžní jízdu po Českém středohoří. Po návratu pak dojde ke slavnostnímu vyhodnocení. V neděli se na autosalonu potkají motorkáři, jejíž se raz pořádá autoškola Varchol. Několik desítek motorkářů se také z výstaviště vydá na tradiční spanělou jízdu do blízkého okolí. Všechny dny budou doplněny o kulturní program, těšit se můžete na divokej Bill Revival, Olgu Lounovou nebo kapelu No Headache.